Memorial Kamil Kuchovského byl odstartován. Celkem 9 koní se účastní toto dostihu a tato devítka má za sebou první překážku. Živý plot. Jo, tak celý ještě přijde za trávu. Že ještě určitě někoho předběhne, co pane se Váňo, stalo. Můžeme vás poprosit, první dojmy, krásně třetí místo. No, to bylo třetí? No, no jsem já chyt? Jsem, že vofousnat, jo ne? Dobrý, tak díky, já jsem zvážit, pak to dáme, jo? Fyzickou kondici podle sportovního lékaře v okrese Bruntál, že jo? A je to teda na kvalifikaci s ním? Já si myslím, že dneska ukázal, že prostě jako, když to bude o 2 kilometry dál, že by mu to právě mělo vyhovovat, takže zkusíme, uvidíme. Jestli teda já budu k tomu a on jako doufám, že už po dnešku začne přemýšlet a nebude tak žrat a bude se taky držet, jako bych řekl, formou trošku. Tak teď na něm nic nedělám, jenom se vezu, ne? Takže jako o mě vůbec nejde, že jo. Spíš on měl problémy, že to fakt bylo rychlý a přeci jenom, že to starý pardal, tak jsem rád, že to vůbec zvládl, tak jak to zvládl, co budu prostě povídat dál, že jo. Průběh dostihu, no tak ono to prostě nešlo jíp, že jo. Já jsem ho samozřejmě měl pořád na ruce, ale kdyby ho pohnal, tak došlo třeba k chybě nebo takhle nějak, tak já jsem musel nechat, jak bych to řekl, si ho to brát, jak on si myslí, že to zvládá, no. A tak ani nebyl úmysl. Já jsem věděl, že před Havlákem, že když s nima prostě udržím kontakt, že jak přijde na trávu, takže ještě někoho předběhnu. No. Že jsem předběhl zrovna krom dvou všechny, tak to jsem netušil, ale myslel jsem si, že třeba pátý budu. No. Čemu tam došlo ten šanát? No podle mě skolaboval úplně, jako se zastavil na místě, no, takže ono v tomhle bedru se není čemu divit, že jo, prostě jako to stačí, když kůň do rána měl třeba trošku teplotu zvýšenou o 0,2 stupně a už může být problém, že jo. Další plán bude sepnová kvalifikace? To uvidíme podle zdraví nebo takhle nějak, ale ten plán se nabízí, no. Chlapí, pojďme se podívat na kvalifikačku, to bude pěkný dostih, jo? Dobře.